Čau, drogo, čau. A kolik je to tady nedělí ráno? To tady tak. Kus, i když je to hnus, snad bude na nový vůz. Štěstí srdce, na to ty správný krem, mastičku na Excel, nepatlat na parfém, nepsílat proti sílovám se, aby každý měl smysl. Vzdáme se, prosím, nesčíte se. Vždyť jen, já tu dokola teď tančím se slovama, tančím si slovama. Všech českých soutěžích a plní takovou tu nejdůležitější a nezastupitelnou funkci bezpečnostních vozů. Ten pán, který stojí tam na té rampě, se jmenuje Vladimír Malina, je šéfem celého toho ansámblu, sám jezdí potom s tou 1.0, čili nejblíž celému tomu startovnímu poli. Pokud tady vidíte to auto hned v počátku, tak to je samozřejmě Octavia, která má za sebou i skutečnou soutěžní minulost. A za volantem sedí Jaroslav Jelínek, někdejší člen továrního týmu, tenkrát ještě AZNP Mladá Boleslav. A Jarda Jelínek pojede jako předjezdec, je to pilot, který má za sebou dlouhou řadu úspěchů a všechny vozy Škoda. Teď tedy pojede s touhletou Octavií se 2 nulami. Jak jste si už patrně všichni na těch soutěžích všimli, ten harmonogram, časový harmonogram odstupu prvním a všichni ti piloti mají a všichni ti jezdci na volanty mají za úkol ještě na poslední chvíli prohlédnout, jestli je všechno v naprostém pořádku, jestli na trati nedošlo k nějakým nečekaným změnám, tady nejsou diváci někde tam, kde by být neměli a tak dále. Takže tady defiluje celá ta kavalkáda předjezdeckých vozidel Škoda Rally Klubu. Jména těch posádek si můžete přečíst na zadních oknech. Posádky jsou variabilní, ale jak už jsem říkal, všemu tomu velí Vladimír Malina, který dal ten tým dohromady a který se stará o to, aby všechno skutečně bez problémů fungovalo. Ten poslední vůz a některé před ním mají zabudované pevné kamery, které snímají okolní tratě, takže kdyby došlo potom k nějakému tomu maléru, tak ještě je tam obrazový záznam, jak to místo bylo zabezpečené, jak to tam pořadatelé připravili. Zda se dodržel bezpečnostní plán, který je velmi přísný a je to jedna z nejdůležitějších součástí celé té dokumentace ke každé soutěži. Vy už asi dobře víte, že to nejdůležitější na tratích se odehraje zítra a v neděli. Dnes jsme svědky tedy jenom toho slavnostního defilé všech posádek, které odstartují. Bohužel mám pro vás takovou docela nepříjemnou zprávu, a sice, že velká hvězda světového soutěžního sportu Mats Ekberg tady nebude, a protože při dnešním dopoledním shakedownu
dal poměrně značnou ránu, dokonce strávil chvíli v nemocnici, pak se naštěstí ukázalo, že poškozené obratle jenom vyhrožovaly, ale nic jim není. Ale auto je natolik zničené, že on sám startovat nemůže, takže bohužel tento velký pilot, který měl na dveřích vozu startovní číslo 2, tady nebudete škoda, protože to byla Fiesta, kterou jsme u nás ještě nikdy neviděli, to je nové kategorie C a bylo by zajímavé porovnat. A právě Václav Teď jako jediný z našich listů